V našem rozhlasovém studiu už vítám herce Petra Buchtu. Dobrý den. Krásný dobrý den, moc děkuji za pozvání. Rádo se stalo. My se scházíme s chorou okolností pár dní po naprosto netradiční premiéře, která za prvé byla online ano. a za druhé to byla hra, kterou nenapsal člověk. Jak Napsa... se taková hra hraje? Napsala ji umělá inteligence. No. Uh, hraje se vlastně dobře. To zkoušení uh, probíhalo tak, že jsme hodně pracovali nad tím textem a zkoušeli jsme různé výklady toho, uh -huh. o čem by ta daná situace mohla být. Uh, ta doba zkoušení byla relativně krátká, ale o to byla intenzivnější a zároveň my tím, jak jsme hladoví potom tom divadle, tak hmm. jsme byli všichni samozřejmě, co v tom jsme <laughs> rádi, že můžeme zkoušet. A co se týče toho textu, tak naše kolegyně Denča Barešová tak řekla moc vlastně hezkou věc a to je ta, že ten text nemá duši. Mm -hmm. Tím, že ji nenapsal člověk, Právě. tak to tam není tak obtisklé do toho, ale zároveň mě to bavilo, to zkoušení bylo zvláštní samozřejmě, ale jak jsem říkal, bylo super zkoušet po dlouhé době a hledat si v tom a nalézat a mýlit se a pak jít zase cestou, která je možná správná a asi je to na divácích byl ten text hodně jiný. Já si umím představit, že si jako herec pracuji nad tím textem a říkám si, tak jak to ten autor mohl myslet, ale tady to napsalo něco, co vůbec nic nemyslelo. Ano, ne, ono to bylo těžké, protože bylo to těžké v tom, hmm. že většinou, pokud člověk nedělá nějakého Shakespeara, nebo klasiku hmm. nebo rusáky, ve kterých se snaží ten text opravdu dodržet, tak v té moderně nebo v té hmm. současné podobě těch textů tak většinou herec, nebo my to tak nebo já to tak mám, teda mluvím za sebe čistě, mám, že si to upravím do té pusy. Mm -hmm. A nebo prostě v momentě, když to říkám zhruba po tom smyslu, tak aby mi to šlo hezky do té pusy a nějak mm -hmm. to tak řeknu. Ale tady vlastně režisér Dan Hrbek a dramaturgové Marta Kínská a David Košťák, mm -hmm. naši dramaturgové, tak ti vlastně prosili, aby jsme se ten text naučili opravdu slovo od slova, mm -hmm. přesně v tom slovosledu, jaké, v jakém je dán protože ten uh, překlad dělal ještě strojový překladač. Vy hmm. jste přímou... to moc nepolištili. No právě, my jsme to právě <laughs> si dali jako podmínku to, že to opravdu dodržíme tak, jak to napsal, napsala ta umělá inteligence a ten strojový překladač, jak to přeložil. A to člověku potom přespusu. ty kolikrát je to tě... třeba nesmyslné věty. No, ty... jako je to těžké v tom, že hmm. prostě člověk má tendenci si v tom jako to nějak zlehčit. No, no, no. A vlastně si to musí více hlídat, no, mm. prostě. Takže jako to učení textu probíhalo opravdu tak, že jsem mm. do něho koukal, měl jsem zakrytý prostě ty svoje repliky a snažil se to dostat opravdu slovo od slova mm. a kontrolovat si to, no. Jak dlouho se to zkoušel? My jsme začali zkoušet, teď nevím přesně to na tom, ale tuším něco tři týdny, čtyři mm -hmm. týdny asi byly na to. Po jak dlouhé pauze... To bylo vaše první zkoušení, vlastně. Jaké to bylo znovu si stoupnout na to jeviště? A to bylo super. Hrát. Jako bylo super, mm. vůbec jako zase chodit do divadla mm. a výdat se s kolegymi. teda jako tím, že tam jsme, o, máme dialog akorát s Jakobem Eftermajerem, který má hlavní roli, mm. a my se u něho střídáme, tak říkajíc na každou scénu je tam někdo jiný. Tak i to zkoušení ze startu probíhalo tímhle tím stylem, že jsme se výdali vlastně vždycky jenom já s Jakobem. Maximálně jsem mm. potkal kolegy, který šli místo mě. Ale bylo super i tak jako být v tom divadle. No a naposledy jsem vlastně, jsme vlastně zkoušeli Sirána z Beržeraku. Hmm. A to jsme nějak potom utípli v době, kdy přišla ta druhá vlna a zase se začalo, teda zakázalo hrát hmm. před lidmi. No. Ještě zpátky k té premiéře, jak už tady před chvílí padlo, tak i ta premiéra byla úplně netradiční, byla online. Ano. Jaké je to hrát vlastně pro prázdný sál? Je to divné, hmm. je to divné, ale zároveň tím, že tam byly ty kamery, tak jsme to brali tak jako natáčení, no. Bylo to jiné v tom, že přece jenom člověk tam nemá hned tu odezvu, tyhle ty věci, hmm. zároveň se tam nedostaví úplná ta euforie, jako hmm. po té premiéře, kdy člověk ví, že to jako prostě je utnutý, je to za náma teď už se to bude jenom hrát, vyzkoušeli jsme si, jaké to je hrát před lidma, no tak v tomhle tom případě to bylo úplně jiné. Tak mm -hmm. jsme to, nebo aspoň já jsem to tak bral, že to je takový natáčecí den vlastně. <laughs> Každopádně po té premiéře byla i debata s těmi diváky. Je to tak? Ano. Ale co, co je třeba nejvíc zajímalo? Te, u té debaty byly především uh, režisér, hmm. dramaturgové a uh, ti mládenci, co to vlastně vymysleli celý ten, celou tuhletu, celou celý tenhle ten projekt, takhle. Když člověk odehraje tu premiéru a neslyší ten potlesk, tak co se potom děje v tom zákulisí? Tak si tam sednete, řeknete si, tak, tak asi dobrý, nebo jako no to co? to bylo, to my jsme si na chvilku ještě jako takhle sedli a pak jsme jako mizeli domů. Hmm. Ale bylo to takový, že každý vlastně jako tak kouká, že třeba občas se stane, že třeba premiéra se nevydaří, jako zažili jsme to podle mě všichni herci, hmm. takže člověk tam má jako, no tak dobrý, aspoň je to za náma. Ale tady u toho byla opravdu ta věc, hmm. že tam jako by, jak to říci, bylo to jako běžet do cíle, ale neproběhnout tou cílovou páskou, jako hmm. prostě. No, ale zároveň, jak říkám, bylo super po době zkoušet a aspoň mít takhle jako zase divadelní práci. Říká herc Petr Buchta. Dobrý den. Petr, buďte stejně jako všichni ostatní herci, nehraje, protože prostě nemůže. Co děláte, když nemůžete hrát? Jak si třeba vyrovnáváte to, to co vám chybí? Já si to snažím vyrovnávat tím, že o, se různě snažím pomáhat kamarádům hmm. nebo když někdo potřebuje stěhovat nebo vymalovat nebo jako něco zrekonstruovat a tyhle ty manuální práce, tak aspoň tímhle tím se zabavit, jako, protože mě to baví. A jinak mám přítelkyni, takže jako s tou jsem nejvíc v kontaktu. Neštveme se, což je super. A takže tam nedochází k nějakým třenícím nebo tak. No a jako celá republika se chodím otužovat. Což je fajn. Hmm. A snažím se aspoň takhle. Jako dřív jsem třeba chodil aspoň na tajský box, kde se člověk vybije a dostane ze sebe nějakou frustraci a takhle. Ale teď to bohužel nejde tak, aspoň se snažím lézt do té vody. no. Máte před sebou nějaké další zkoušení? Něco, na co byste se mohl těšit jako na práci? Ano, my bychom měli začít od 6. dubna zkoušet ať vejde ten pravý. Mm -hmm. U nás ve Švandově divadle. Tak na to se těším. Otázka je, jak to bude dál, nebude. S tím, co se děje kolem nás. No. Před chvílí jste trošku nastínili, jak se připravujete na role, konkrétně na tu roli v nové hře, napsané umělou inteligencí. Která z rolí, které jste už sehrál, vám dala třeba nejvíc zabrat, na kterou jste se musel nejdéle nebo nejobtížněji chystat? No, divadelních. Jakýchkoliv. Tak třeba divadelní bylo Lámání chleba u hmm. nás ve Švandově divadle, protože to napsal... Nebo protože napsal to Joška Holcman mm -hmm. a je to příběh jeho táty. Podle skutečných událostí je ta hra. A to bylo těžké v tom, že jsem tam stvárnil pana Aloyze Brázdu, mm -hmm. který byl farářem na té vesnici na Jižní Moravě. A to bylo těžké to zkoušení v tom smyslu, že my jsme začínali na konci druhé světové války to představení mm -hmm. a končí to v současnosti nějaký rok 2006. Takže mě na začátku hry bylo 16 a končil jsem v 65 mm -hmm. zhruba nebo kolem 70. My jsme i nás maskerky zestařovali během toho představení a tak. A bylo to těžké vlastně v tom si určit. Kdy se zrovna nachází, v jaké fázi života ten pan Brázda, a takhle, jako měl po určitém úrazu páteře, a tak. No, ale zároveň to bylo jedno z nejlepších zkoušení, jaké jsem kdy zažil. Režíroval to Dodo Gombár, bývalý umělecký šéf Švandova divadla, a my všichni jsme to představení milovali. Bylo to super, měli jsme to moc rádi. A co se týče filmových rolí nebo televizních, tak to bylo nejtěžší, asi natáčení byl rok před válkou. <tějí> což je lotysko litevský lotysko-litevsko-český koprodukční mm -hmm. snímek. A tam jsem stvárnil Petrise Pjatkovse, lotiského teroristu a anarchistu. A náročné to bylo v tom dostat do hlavy prostě ty texty v cizích jazycích. Vy jste mluvili i lotyšky, je to tak? Lotyšsky, rusky, německy. Mm -hmm. Dorozumívací jazyk byl angličtina, takže v tom to bylo takové jako mm. veselé. Před spaním jsem si pouštěl české rozhlasové hry, abych slyšel aspoň materský jazyk, ale bylo to super. Ale zároveň to bylo nejtěžší v té komunikaci s Dávisem, protože má angličtina, já rozumím, ale občas člověk prostě je zmaten nebo takhle a do toho dostat do hlavy jako ty kvanta textu bylo náročné. Ono ve výsledku vlastně, co je docela vtipné, že jak jsem viděl ten film, tak v něm se nakonec tolik nemluví ale třeba jsme tam měli i čtyřstrankové dialogy v němčině nebo v ruštině. Hmm. Hmm. Takže v tom to bylo náročné. Ale jinak uh, já jsem rád, že ta práce je taková, jaká je a jsem moc rád, že ji můžu vykonávat. Bohužel teď moc ne, ale jinak v normálních časech jo. Co je vám vlastně bližší? Práce před kamerou anebo na jevišti? Mně přijde super, když se to střídá. Hmm. Že to je taková určitá jako hygiena v tomhletom. A baví mě to všechno. Mám to rád. Já jsem fakt rád za to, že můžu dělat to, co jsem chtěl dělat vlastně od nějaké deváté třídy základní školy. A, a jsem za to moc rád, no, takhle. Říká Petr Buchta. Hostem pořadu až nadřejmě dnes herec Petr Buchta, který vyrostl v Karviné. Ano. Jak si na děství vzpomínáte, jak, jaké jste byl dítě? Nervní. <laughs> Nervní? <laughs> ne, já, se, já jsem býval když jako nerváček docela, prostě. Ale na dětství vzpomínám rád, já jsem měl super dětství. Hrál mm -hmm. jsem házenou, lítal jsem za Mičudou, za Barákem, před Barákem, bruslil na zamrzlém Kačoku a bylo to příma. Jezdil do Horké nad Moravou, což je taková vesnička za Olomoucí, s babčou vždycky. Takže to bylo bezvadný. Asi jako fakt nestěžuju na dětství, že bych jako nemám důvod na něj nějak nadávat. Vzpomínám na něj opravdu rád. A na tu partu, co jsme měli, házenkářský klub Baník Karviná, tímto zdravím Baníkovce Karvinské. Vy jste házenou chtěl dělat svého času i profesionálně, je to tak? Chtěl, chtěl. A občas, když mám takovou nepatrnou chandru, si říkám, proč mu to nezůstal. Pač tam na vás někdo neřval, že vám nevěří, nebo tak. Prostě člověk stál v bráně, nesměl uhnout, dostal to třeba do hlavy, ale nedostal gol a to bylo to hlavní. Neházená je podle mě jako pro mě nejlepší sport. Jak se to potom stalo v té deváté třídě, že jste zatoužil po divadle? To bylo totiž tak, že já jsem si říkal, já jsem trošku bál těch přijímacích zkoušek na ty, na, na ty střední školy hmm. a zjistil jsem, že si můžete podat na uměleckou školu do dvě přihlášky. A zároveň si můžete potom podat i na ty normální mm -hmm. školy další dvě. Takže to byl čistě kalkul v tom smyslu, jako, že mám čtyři pokusy se někam dostat. A měl jsem to tak, že pokud bych se na tu konzervatoře náčkovu nedostal, tak jsem neměl ani v plánu to zkoušet třeba další rok nebo tak. A chtěl jsem jít na průmyslovku jako stavební. A ono to vyšlo, takže jsem se vydal tímto směrem, no. Co na to říkala vaše rodina, kde pokud vím, žádný herec ani umělec nebyl? Děda hrála harmoniku. No víte, <laughs> ne, <teda laughs> to jsem netušila. No to je jasný. Ne, uh, naši byli úplně v pohodě s tím oni řekli, hmm. ať si to zkusím, pak když jsem se teda dostal, tak se na chvíli lehce vyděsili, ale zároveň mě v tom podporovali. To bylo super, že mi rodiče nikdy nic nezakazovali a podporovali mě v tom, takže to byla pecka. No, a byly překvapení samozřejmě, protože to nikdo nečekal vzhledem k tomu, že jsem nechodil na žádné dramatické kroužky, nikde jsem nerecitoval, ale mm -hmm. spíš jsem fakt běhal jenom za tím balónem. No. Když jste nastoupil na tu konzervatoř, tak co jste si představoval, že budete hrát úžasné divadlo, velké věci, hlavní role, nebo že budete slavný herec, kterého budou všichni znát, bude se o něm psát měl jste takový nějaký cíl, nebo ani ne? Mně první dva týdny jsem si jenom do kolečka opakoval, proč jsem to udělal. <laughs> no a to jsem byl úplně vyděšený, když jsem tam přišel na tu konzervatoř, protože všichni mý spolužáci, když jsme měli první hodinu s paní Maruškou Logoidovou, tak ta se nás ptala, co jsme dělali, jako do jakých dramatických kroužků a tak jsme chodili. Tak všichni řekli prostě nějaký jako moravanky nebo tyhle ty jako dramatické kroužky, mm -hmm. potom jiné když přišla řada na mě, tak jsem řekl, že jsem hrál házenou. A ona, a co k tomu? A já chytal jsem bráně, bylo to super. No a jako jediný z té třídy vlastně z toho ročníku jsem nic za sebou takového neměl, nebo za sebou, jako ani lehké, nepatrné zkušenosti. No tak v tom to bylo těžké a první dva týdny jsem se opravdu připadal prostě jako goro před tokem, zmatený. Ale potom se to nějak jako uvolnilo, odpadlo to a začalo mi to tam strašně bavit. Já měl hlavně štěstí na starší spolužáky. Takže ti si mě nějak vzali pod svá křídla. S mým ročníkem jsem v té době úplně moc dobře nevycházel, ale víc jsem se kamarádil s těma staršíma. No. Co to vlastně člověku dává, když je hercem? To těžko, jak na tuto otázku odpovědět mám. Uh, pardon, <laughs> <laughs> jsem se to ztratil. Uh, já myslím, že je to v něčem svazující, a na druhou stranu je to hodně uvolňující a osvobozující. Já, jak už jsem říkal, tak mě to prostě baví. Já jsem rád, že můžu dělat tuhle práci, protože si člověk vyzkouší spoustu profesí, hmm. ke kterým by se vlastně normálně nedostal, jako třeba doktor nebo vrah. Já většinou, mě se většinou stává, Horník třeba, toho jste také hrál. Koho? Horníka, byste jich Ano. To, jo, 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 dědeček byl Horník. A to bylo jako super natáčení, Dukly, to jsem měl moc rád, jako všichni, myslím, že Mě by jsme... tam asi nedostali. Postup. Dostali, to byste dala, naopak, první den jsme všichni byli taky jako vystrašení, hmm. ale potom to už bylo super. Nebo super, už jsme se nebáli tolik a... Já opravdu obdivuji všechny havíře, hmm. že tam jdou a fakt tam jako rubou prostě těch jako třeba i 12 hodin kilometr pod zemí. To je opravdu... My hmm. jsme se tam jenom svezli nebo jenom se tam svezli a natáčeli jsme, ale jako ti chlapi, co to dělají celý život, hmm. je to náročné na všechno, podle mě, no. Takže to je ta možnost, kterou herectví dává. Vyzkoušet si prostě spoustu profesí nebo vyzkoušet si různé charaktery a tyhle ty věci... A v tom mi to přijde super. No. Zároveň plus ta možnost, že se podíváte na místa, kam se normálně nepodíváte. Hmm. Je něco, co vám naopak na té herecké profesi vadí? Co vám třeba ta práce bere? To já nemám pocit, že by mi něco brala. Mě naopak jako hodně dává. Hmm. Občas mě mrzí třeba, když se pracuje pod určitým tlakem nebo tak. Já jsem rád, když je na tom když je při té práci, jako neříkám pohoda, že se prostě flákáme mm, nebo tak, ale když je ta atmosféra milá, že občas se mi taky stalo kdysi nebo tak, že se zkoušelo něco a jsou tam jako nervy a tyhle ty věci, tak to mi nedělá moc dobře, ale jinak jako to spíš beru tak, že mi ta profese víc dává, než že by mi brala. Hlavně i ta možnost potkávat se se zajímavýma lidma, ty, kteří vás můžou obohatit, mi přijde super vybije se člověk na i nějaké třeba emoce. A naopak je tak nabere, že potřebuje uvolnit po nějakém třeba představení. To záleží, jak na kterém představení právě. Hmm. jako Na některým to jde. Třeba když hrajeme Pražskou kavárnu, kauzu, tak tam je to super, že se člověk vyblbne, protože je to ve spíš hmm. jako improvizované představení, nebo máme určité mantinely, ale člověk se tam vyřádí. No a pak jsou naopak představení, ve kterých člověk musí držet ty emoce jakoby pod pokličkou a naopak jako vytvářet určité dusno, ale ne úplně prvoplánově na první dobrou hnané ven. Takže v tom je to těžké a občas je to jako lehce schizofrení. No. Ale pak je dobrý právě chodit na nějaký bojový sporty, třeba box nebo thai box a tam se člověk vybije úplně bezvadně. Vy jste před chvílí říkal, že jste býval dost velký nervák, proto ano. jste začal dělat ty bojové sporty, abyste to ze sebe vytloukl, nebo? Jo, ale já jsem takový jako spíš vtipný nervák, než jako, že bych <laughs> jako nervák plival oheň a takhle. <laughs> to je spíš to, že člověk se občas jako prožívá, naštěstí už to teďka nemám tolik, ale že prostě má, má ty emoce a takhle. A je dobrý je vlastně mít, naučit se je jako na ně podívat zvenku, dejme tomu. Neprožívat to tolik, což je občas těžké a právě v tom je dobrý dostat ty emoce ven, ať už je to třeba opravdu to otužování, které mm. taky dostane ty emoce parádně ven. Hlavně je tam člověk v tom přítomném okamžiku, protože si říká, proč do té vody lezl a v tu chvíli neřeší různé věci, co ho trápí, nebo tak. Mm. A myslím si, že sport celkově je boží. V tom je to super, že třeba právě to je ta věc, když uh, jsem třeba dělal házenou, tak jsme měli super trenéra, který mu ale hodně bouchaly emoce a uměl zařvat. Ale to je super, že když na vás ten trenér a vy děláte určitý sport, tak vás to vybičuje. Do toho, že podáte větší výkon, nebo se minimálně můžete naštvat v klidu a jdete do té obrany mnohem drsněji, protože si tu svoji určitou zlost vybijete na tom proti hráči. to u toho divadla nebo u toho natáčení to tolik nejde, si myslím. Mm -hmm. Že vlastně můžete se naštvat, ale pak to stejně musíte držet pod tou pokličkou, protože tam nechcete bouchnout. Nebo takhle, no. Nevím, jestli to říkám srozumitelně, jak to myslím, ale... Pak musíte skočit do té ledové vody, aby se to všechno uvolnilo. Jo, ale aby to je... ten papi nějak nevybouchnul, kdy nemá. No právě, já jsem hlavně <laughs> v tomhle tom splachovací. U mě mm. to potom bouchá později mnohem. Jako. No, takže jako je dobrý nad tím určitým způsobem nějak pracovat. A vlastně, když si člověk přizná jako nervní v tom smyslu, že jsem byl i velký trémista vždycky. Mm. Že já, třeba když byla premiéra, tak já jsem v ten den nebyl schopen nic sníst. Jak jsem měl nervy prostě a byl mm. jsem nervózní z toho, co bude večer a tak. A co pomohlo věk nebo zkušenosti? Ně nějak tím věkem se to uklidnilo postupně mm. a hlavně jsem si i řekl, jako stejně to neovlivním v tu danou chvíli. Mm. A asi je lepší se najíst, aspoň třeba odpoledne si dát aspoň tu polívku s těma nudlema, než prostě hladovět až do večera a potom představení, kdy zase člověk má ten adrenalin prostě vyjetej nahoru, tak vůbec jíst nepotřebuje. No vlastně nějak jako spíše nechci říct hlídat, ale uvědomovat si nebo zkusit se naučit sám se sebou pracovat. No. Stejně to neovlivním, to, co bude večer, připravený na to nějakým způsobem sem, text umím, průsled by byl, kdybych ho neuměl. No, takže prostě jako neprožívat se tolik, zkusit se na ty své emoce podívat zvenku, což je strašně těžké samozřejmě, ne, já nejsem žádný jogín nebo jako zen. Ale snažím se takhle pracovat, aspoň jako na sobě. Baví vás být v úvozovkách jenom interpret? A nebo máte nějaké touhy třeba něco napsat nebo zrežírovat? Režie asi úplně ne, mě by na to nebavilo se každý den koukat. <laughs> Já bych to nevydržel sedět tak dlouho v sále. To obdivuju ty režiséry, že opravdu prostě tam vydrží i těch pět hodin nebo mm. déle mnohem sedět a hlavně to vidí každý den, ale chápu, že oni to mají tak, že v tom vidí každý den něco nového a nového. Pak v tomhle to mě obdivuju, abych to nevyd, nedal prostě. Ale co se týče psaní, tak jednou dobu jsem docela dost psal že jsme vymýšleli i nějaké uh, reklamy a tyhle ty věci, ale teď mám zase spíš tu věc, že mě baví to hraní nejvíc a nějak se k tomu psaní moc nedostávám teď. No. Máte vůbec v téhleté zvláštní době nějaké herecké sny a představy o tom, jakou cestou byste se chtěl ubírat nebo to necháte plynout? Asi jako, já ty sny úplně nemám, já jsem rád vlastně... Za každou práci, když je. Hmm. A protože na všem se můžete naučit a nejenom jako od těch režisérů, ale především i od těch kolegů, kteří jsou třeba starší, jsou zkušenější a můžou vám to hodně dát. Takže já se těším v tomhletom na každou tu práci. A sen, to asi ne, jako snem je to dělat, co nejdíl to půjde. No, to by mě asi těšilo nejvíc a hlavně, aby to šlo dělat zase především před lidma to by byla pecka. Říká Petr Buch, tak který byl dnes hostem pořadu až na dřeň. Moc krát vám děkuju. Já děkuji. Jde se krásně a naschledanou. Vy taky, neschle.